Ahoj, dobrý den. Vítám vás tady na své krátké přednášce a začnu takovou možná trochu obligátní otázkou, jestli jste už o Česko Digital slyšeli, nebo Česko Digital znáte, a neptám se Anežky, a neptám se tady kolegyně Terky, ale víme těch dvou, jestli vám Česko Digital něco říká, jestli jste o nás slyšeli. Jo. Jo, tak skvělý, skvělý. Já bych vás v těch následujících minutách chtěla vzít tak trochu pod pokličku Česka Digital, abyste si udělali obrázek o tom, co děláme, proč to děláme a hlavně, co by vás Česko Digital čekalo jako expertního dobrovolníka. Je to takové trošku i slaďování očekávání, protože možná máte v hlavě nějaké myšlenky, domněnky, jak by to tam asi mohlo vypadat, tak já se vám budu snažit ukázat, co nejvíc to jenom půjde, tohle s tou cestou, jak to v realitě vypadá. Takže Česko Digital je Sviktek, komunita expertních dobrovolníků, kteří ve svém volném čase pomáhají státu a neziskovým organizacím s digitalizací a mění tak Česko k lepšímu. V tuto chvíli máme mezi sebou, nebo tvoříme komunitu přes 5400 lidí, je v našem Slacku připojených. Celkem se nám za ty 3 roky naší existence povedlo ukončit nebo předat 18 projektů, kterými jsme nějakým způsobem zasáhli do života 4 milionů lidí v České republice. A aktuálně nám v komunitě běží dalších 13 projektů. Když nás v roce 2013 Jakub Nešetřil zakládal, tak nás vlastně zakládal s tou myšlenkou, že Česká republika má spoustu skvělých špičkových vývojářů, ajťáků na jedné straně, a na té druhé straně je zase spousta neziskových organizací, které mají nedostatečné financování, a tyhle ty špičkové lidi si prostě nedokážou a nemohou dovolit zaplatit. A že by prostě bylo skvělé tyto dvě strany nějakým způsobem propojit. My jsme si vlastně tuhletu naši část, se kterou jsme byli založeni, tak jsme si po těch 2 letech pojmenovali jako akcelerátor, protože v Česku Digital se za ty 3 roky toho událo opravdu hodně, takže jsme, aby to bylo srozumitelné, abychom si ty naše aktivity srozumitelně uspořádali, tak jsme si pojmenovali 3 pilíře. A v akcelerátoru v podstatě spolupracujeme s neziskovými organizacemi a vybíráme do něj projekty, které jsou nekomerční, to je jako zásadní indikátor, jsou nekomerční, není na ně žádný rozpočet, bez zásahu nebo bez zapojení Česka Digital by nevznikly, anebo pokud by vznikly, tak by to trvalo strašně dlouho, než by byly dokončené. Současně vždycky spolupracujeme se zadavatelskou organizací, to znamená, že tady vždy máme nějakého parťáka na té druhé straně. A to z toho důvodu, že vlastně ten parťák, ta zadávací organizace nezisková, ta zná tu svou problematiku, kterou řeší, a přichází do Česka Digital teda s nějakým konkrétním zadáním a problémem. To je jedna věc. A druhá věc, že jakmile i v komunitě tento problém dokážeme nějakým způsobem vyřešit, postavit nějaké řešení, tak ta nezisková organizace si to přebírá a nadále ten projekt rozvíjí. A to z toho důvodu, že rozhodně nechceme, aby kdokoliv v naší komunitě pálil svůj volný čas na něčem, co skončí v propadlišti dějin. V tomto pilíři vlastně se nám společně našim dobrovolníkům povedlo vytvořit projekt Nedlužím státu. Tam jsme spolupracovali s Institutem bezdlužnosti Radka Hábla, což je vlastně portál, na kterém si sami můžete zjistit, jestli náhodou nedlužíte státu třeba za popelnice anebo za poplatky za psy. Protože ten problém byl takový, že lidi vlastně často nevěděli, že něco dluží, až pak na ně přišli exekutoři a to už bylo častokrát pozdě. Dalším společným projektem, tentokrát s neziskovou organizací Výluka, byl projekt Začni učit. Výluka řeší problém, že v České republice chybí až 6 000 učitelů a snaží se vlastně do školství dostat lidi, kteří o dráze učitele předtím nepřemýšleli.
ale a jsou třeba, nevím, marketingoví manažeři nebo cokoliv jiného, ale pak jim přijde, že ten nápad, že by začali učit jako dobrý a nevědí, kde začít. To znamená, na webových stránkách začni učit, velice jednoduše zjistíte, jak vy konkrétně s tím, co máte vystudováno, co ovládáte, můžete začít učit. To znamená, co si potřebujete dodělat, co dostudovat a můžete se postavit za katedru. No a dalším příkladem společné práce s neziskovými organizacemi je třeba CityVizor, což jsou vlastně transparenti hospodaření obcí. Tenhle projekt jsme realizovali s Otevřenými městy, které měly přednášku v dopoledním bloku. Druhým pilířem, který nebyl zamýšlený, my jsme si ho pojmenovali jako emergency response, vznikl vlastně, jak nastal COVID v roce 2020 a lidi v komunitě, kterých bylo v té době asi tak 1000 ve Slacku, tak tam se vlastně ukázalo, že oni chtějí pomáhat. No, a nejenom těm neziskovým organizacím na nějakém dlouhodobějším projektu, ale prostě chtějí pomáhat, když se něco semele. A jako u toho covidu to bylo, víme všichni, všelijaké na tom začátku i během celého toho období. Tak lidi v komunitě se semkli a chtěli prostě přijít s nějakým řešením. Ne úplně, že by chtěli vyřešit všechny problémy České republiky nebo ten problém samotný, ale prostě přijít s nějakým řešením, které zrovna jako v té době bylo potřeba. A vlastně za tu dobu od toho prvotního vypuknutí covidu až po dnešek se tenhle ten vzorec zopakoval víckrát, to znamená, že opravdu tady jako sdružujeme lidi proaktivní, kteří chtějí přiložit ruku k dílu a pomoci. Příkladem takovýchhle společných projektů je Učíme online, kdy jsme vlastně, jak se zavřeli školy, spousta škol mělo problém přejít na online výuku. Ten vznikl během 2 dnů. Tady je zásadní, u toho akcelerátoru, tam se bavíme o měsících nějaké společné práce. U emergency response a u těchto projektů, tady jsme prostě reagovali během Učíme online 2 dny. Během víkendu se zprovoznil dotazník, přes který se školy hlásily. A ten projekt se pak rozrostl do větších rozměrů a letos, začátkem letošního roku jsme je předávali do Národního pedagogického institutu, takže pokračuje dál. Pak byl třeba projekt Dáme roušky, ten byl časově omezený a reagoval na tu situaci, že prostě nikdo tady, vláda předepsala roušky a nikdo ty roušky neměl. Takže se začalo šít, vytáhli se šíjací stroje, vytáhli se látky. A v Česko Digital vlastně lidi vymysleli mapu, kde se sdílelo, tady někdo šije roušky a tam je někdo potřebuje a ty roušky se distribuovaly. Ten projekt zasáhl až 600 000 lidí a vlastně když to nebylo potřeba a přijeli nám roušky z Číny, tak jsme se projekt ukončil. COVID nás neopouštěl, proto v roce 2021 jsme spojili síly s Nakitem a dobrovolníci vytvořili COVID portál, ten vznikl za 14 dnů a vlastně si je převzal pak taky samotný Nakit a dále je provozuje. No a letošek nám taky nadělil situaci, kterou si nikdo úplně nepřál a naši dobrovolníci zareagovali i na dění na Ukrajině, na válku, kdy vlastně během 2 dnů vznikl rozcestník pomoci. Taková ta prvá věc, když přijdete někam do cizí země a hledáte tu pomoc, ty základní věci, tak to bylo to místo, které mělo za cíl vlastně rozdát důležité informace lidem. Třetím vlastně tím pilířem, který tady máme, je systémová změna. My vlastně teďka v kmenovém týmu Česko Digital procházíme takovým školením 5R od Ašoky systémové změny a snažíme se vlastně vytipovat, přesně popsat, co mají být ty aktivity vedoucí k systémové změně. Takže tohle ještě pořád takým, řekněme, probíhá. Nemohu vám k tomu říct ještě nic konkrétního, protože to právě vzniká a bude to věc, za kterou půjde Česko Digital jako takové, kterou budeme řešit my v kmenovém týmu. Jsme hodnotově řízená organizace, to znamená všechno, co děláme, tak musí splňovat tyto
naše hodnoty, jak otevřenost, to znamená, ke všemu se dá dostat, nic neskrýváme, všechno je otevřené, přístupné, transparentní financování, profesionalita, efektivita, ta je zásadní, protože nemrháme časem ani finančními prostředky, ani časem našich dobrovolníků, tím, že fakt zajišťujeme to, že to, do čeho oni věnují čas, tak bude mít ten dopad a přetrvá to. Spolupráce, spolupracujeme spolu navzájem a užitečnost přes digitální technologie. To znamená, že digitální technologie nejsou tím konečným cílem, ale jsou jenom tou pomůckou, jsou prostředkem. A jsme nezisková organizace. To znamená, že v prvním roce, když nás Jakub Nešetřil založil, tak první rok financoval on ze své vlastní kapsy. A druhý rok se vlastně Česko Digital dostalo finanční pomoc od nadaci České spořitelny, právě díky reakci s projektem Učíme online. A pak jsme vlastně hledali cesty nějakého udržitelného bytí, udržitelnosti toho kmenového týmu Česko Digital, který by se staral o komunitu. A hledáme vždycky technologické partnery v prvé řadě, tak, abychom vlastně ve finanční oblasti nekonkurovali neziskovým organizacím, kterým chceme pomáhat, tak, abychom si vlastně ve financích nekonkurovali. A podporují nás letos i příští rok, věříme tomu, že to dopadne Avas Foundation, Life Sport a nadace PPF. Teď bych se ráda zastavila u toho slovní spojení expertní dobrovolnictví, jak ho chápat, proč ho my vlastně používáme. Protože slovo expert může nějakým způsobem evokovat toho odborníka a specialistu. My to slovo expertní používáme spíše z pohledu expertízy, než toho experta. A to z toho důvodu, že vlastně chceme odlišit to dobrovolnictví u nás od, řekněme, dobrovolnictví obecného, kam spadají aktivity typu natírání plotu, sbírání odpadků v přírodě, což jsou všechno potřebné, důležité činnosti, ale Česko Digital se vlastně v nich neangažuje. Takže abychom my si odlišili vlastně ten typ dobrovolnictví, kterému se my věnujeme, tak používáme to slovo expertní, a v angličtině se používá skill-based volunteering. Je to trošku, řekněme, přesnější pojmenování. Nicméně to expertní dobrovolnictví vystihuje tahle ta definice, kdy vlastně naši dobrovolníci využívají své znalosti, dovednosti, vlastně to, čemu se denně věnují ve svých prácích, ve svých zaměstnáních, a využívají to k prospěchu neziskových organizací, které z těchto jejich dovedností čerpají. A tak plynule bych přeplula k mýtům nebo nějakým domněnkám, které můžete mít o Česko Digital, a když slyšíte expertní dobrovolnictví, se kterými se i my občas jako potkáváme, že se to lidi prostě takhle jako myslí a domnívají se. První, a je toto slovo expert, lidi se často vylakají, že by měli být expertním dobrovolníkem, že se, že se od nich očekává, že jsou fakt jako specialisté a znalci a odborníci. Ale v Česku Digital jako nemusíte být tím expertem, vysloveně jako znalcem, odborníkem v nějaké problematice, abyste se k nám mohl přidat nebo mohla přidat. Připojit, protože samozřejmě experti jsou potřební, bez nich by to nešlo. Je potřeba mít k dispozici lidi, kteří dané problematice rozumí a můžou nám tu svou expertízu věnovat. Nicméně potřebujeme mnohem více ruk a hlav, rukou a hlav, abychom vlastně ten konečný výsledek na konci toho projektu dosáhli. To znamená, cokoliv, co umíte, nejde o senioritu nebo o ten level zkušeností, ale vlastně jde o to,
jakoukoliv dovednost vy ovládáte, od stříhání videa přes focení, psaní textu, marketing, když pokud děláte jako ve své práci jste marketér, tak tohle všechno vlastně můžete v Česko Digital využít a můžete být úplně klidně i junior. Máme mezi sebou spoustu studentů, kteří si tímhle tím způsobem jako zkoušejí nové věci a osahávají to v praxi. Dalším, s čím se často setkáváme, je, že musíte být ajťáci, že Česko Digital to je jenom taková jako skupina ajťáků a vývojářů a jako já ajťák nejsem, co tam budu u vás dělat. To možná trochu platilo na začátku, když Jakub Nešetřil komunitu zakládal v tom roce 2019, kdy se opravdu připojila většina vývojářů. Nicméně velice rychle jsme s těma u těch projektů zjistili, že na úspěšné dokončení toho projektu nestačí ty vývojáři samotní. Jo? Prostě, když potřebujete nějaký web, tak ten web někdo musí ho natextovat, někdo ten web musí nějak vizuálně vypadat, to znamená, potřebujete nějakého designéra, potřebujete pak jako si zajistit, že na ten web se budou chodit koukat ty lidi, pro koho je určený. To znamená, potřebujete širokou paletu lidí, abyste úspěšně dopluli tam, kam chcete. To znamená, v Česko Digital máte uplatnění, i když jste grafik, i když jste designer, copywriter, marketér, anebo i když jenom prostě máte tu chuť pomoci, tak je tam spousta takových jako úkolů nebo práce, která je potřeba udělat, jako třeba zvolat meeting, zapsat, co se na tom meetingu vlastně domluvilo, zápisky z toho meetingu. A jako je to taky jako dost potřebné pro to, aby ten projekt hladce plul. A dalším takovým, s čím se setkáváme, je, že vlastně vám to zabere strašně moc času, že to bude nějaký další půl úvazek třeba k tomu vašemu už zaměstnání. To je i není pravda, protože pokud chcete a ten čas máte, tak jako určitě se tomu nebráníme a najdeme vám i uplatnění nebo za zapojení, které bude opravdu jako časově náročnější. Nicméně, jelikož víme, že většina z našich dobrovolníků někde pracuje a většinou teda pracuje na plný úvazek, tak jako zcela logicky nemají jako v kapse dalších desítky hodin, které by mohli věnovat dobrovolnictví. A má to smysl, i když máte hodinu týdně. I hodina týdně pomůže, těch příležitostí je tam mnoho, dá se zapojit, současně se dá zapojit i jednorázově, prostě přijdete, tady si chci něco vyzkoušet, něco umím, něco tady jako chtějí, schánějí pomoc, udělám to, pak zase odcházím. Pak jsou lidi, dobrovolníci, kteří dobrovolničí třeba krátkodobě. Já mám teďka 2 měsíce, tak já vám tady s něčím během těch 2 měsíců pomůžu. A pak máme dobrovolníky, kteří jsou na zapojení dlouhodoběji. Jsou tam tací, kteří třeba s námi jdou fakt už ten 3. rok, že vždycky se něčeho chytí a to rozvíjejí a pak si dají pauzu a pak zase přijdou. A nebo prostě můžete jenom tu myšlenku Česko Digital, pokud vám je sympatická, podporovat. Tady jenom příklad vlastně to od toho zapojení. My naše dobrovolníky máme takový vlastně vzdělávací systém Edu Digital, to znamená, my už bereme za zapojení i to, když se s náma vzděláváte, když si jako třeba najdete chvilku a pustíte si nějaké video, tohle je náš YouTube, který doporučuji odebírat, přidáváme tam pravidelně nově sestříhané webináře, ty webináře jsou online, jsou zdarma. A tady vlastně na té druhé straně je to aktivní zapojení, kdy si řeknete, tak jo, já si chci něco vysloveně vyzkoušet, mám ten čas, jdu do toho, tak portál dobrovolníka je to právě místo, kam byste se měli podívat. Tam je vždycky vypsaný aktuální seznam konkrétních příležitostí, které hledáme, rovněž tam najdete i akce, které buď my pořádáme, nebo se jich účastníme. A je tam, jsou tam vlastně i ty videa z toho YouTube taky uvedené. No a teďka vás teda chci vzít, jak to jenom bude do toho, jak to vypadá ve skutečnosti ve Slacku. Takže je nás tam 5400,
Často se i setkávám s takovým tím otázkou, jak zvládnete organizovat těch 5400 lidí, vždyť to je obrovské množství, že to nejde. Jde, protože v podstatě úplně neorganizujeme 5400 lidí. 5400 lidí s námi nějakým způsobem, řekněme, že souzní. Můžeme říct, že aktivně se s náma, aktivně se zapojuje zhruba těch 10%. To číslo se fluktuuje, mění se. Je to dáno třeba i sezonou. Když přišlo léto, červenec, tak samozřejmě to šlo dolů, protože všichni chceme mít dovolenou a všichni si potřebujeme odpočinout. A pak nám vlastně dobrovolníci zase na podzim se přidávají a zase jako ta aktivita stoupá. Nejdůležitější role, vývojář, tech lead, product owner, scrum master, UX, marketing koordinátor, copywriter a mohla bych pokračovat. Těch rolí je potřeba hodně. Komunikujeme na Slacku, ta komunita žije na Slacku. Pracujeme na GitHubu, Google Driveu, úkoly řešíme v Jire. Projektovou dokumentaci máme v Confluence a využíváme i Airtable. A vlastně nad tímhle vším je nebo dohlíží, koordinuje to 11členný kmenový tým a pak má Česko Digital ještě 5členou správní radu. Tady jsem se snažila udělat takové ten fakt jako náhled do vnitřku konkrétního projektu. Je to všechno z jednoho projektu až na ten slide, respektive na ten print screen z Google Meetu. Kdy vlastně vidíte, tady je vlastně projektová dokumentace na Confluence, GitHub. Takhle to vypadá jako v projektovém kanálu na Slacku. A vlastně s tím se spotkává každý týden na pravidelných syncích, neboli snažíme se řídit projekty, řídíme agilně, to znamená na sprintech pravidelných, na sprint planinzích, ze kterých je vždycky potřeba udělat, když tak zápis, protože ne každý zrovna může, tak aby si mohl přečíst, co se tam řešilo a jestli na něho tam připadal třeba nějaký úkol. A možná se ptáte, co vám to přinese, nebo co přináší to dobrovolnictví těm lidem, co z toho mají, když tady ještě teda mají ten svůj full time a do toho třeba několik hodin týdně věnují něčemu, věnují ten svůj čas energii něčemu zcela zdarma, pro bono, bez žádné finanční odměny. Přináším to smysl, cítí se užitečný, protože vědí, že pracují na projektech, které reálně tam někomu na konci pomáhají, reálným lidem, řeší reálné problémy. Pak si velice pochvalují propojení a spolupráci s ostatními dobrovolníky. Tím, jak jsme veliký, tak vlastně se můžete potkat v tom týmu s mnohými zajímavými, i zkušenými, méně zkušenými lidmi a je to takové velice inspirativní, obohacující setkávání se. Čeká vás vždy onboarding po příchodu do komunity, to znamená, abyste se dověděli, kde co najdete, kde co napsat, kde co hledat, kdo vám s čím může pomoci. Jak jsem zmiňovala, čeká vás, máte to, nabízí se to, vzdělávání, pravidelné webináře, networking těm bohužel COVID v posledních 2 letech nepřál, nicméně vidíme světlo na konci tunelu a věříme, že nyní už to bude lepší a lepší a budeme se moci živě setkávat jak v Praze, tak v Brně a networkovat. No, pak je to samozřejmě to samotné aktivní zapojení do projektu, pokud vás nějaký osloví, že je to ten pravý, na kterém se chcete spolupodílet. A nebo samozřejmě pak je tady i ta možnost, že můžete si nějaký svůj nápad ověřit s komunitou. Vy sami můžete přijít s něčím, co vnímáte jako problém, víte, jak by se to dalo řešit, tak můžeme se, komunita se může na to podívat, jestli jí to zaujme natolik, že se do toho řešení pustí, do toho vývoje řešení. Ještě jsem,
Co jsem ale ještě chtěla říci, vlastně na tu druhou stranu, co vás to bude stát, všechny ty aktivity Česka Digital jsou zdarma, nicméně bude vás to stát váš čas, vaši energii a nějakou vaši proaktivitu. A to je jako velice důležité říci na to sladění očekávání. Česko Digital vám nabídne tolik, kolik si vy sami řeknete, o kolik se vy sami vlastně budete chtít si z toho z Česka Digital vzít. A pak je strašně důležité fakt být jako proaktivní a když chcete, když se fakt jako teda chcete do něčeho zapojit, tak si to své zapojení jako proaktivně hledat. Pokud se vám nějaký projekt bude líbit, že řeší to, co vás zajímá, tak jít do toho channelu a zeptat se, hele lidi, já jsem ta a ta, ten a ten, tohle mě baví, tohle bych si třeba chtěla zkusit, jak vám můžu pomoci. Jo, nečekat, že k vám připluje nějaká příležitost sama, i když i to se může stát. Někdy, když hledáme do projektu konkrétně lidi, tak proaktivně oslovujeme, protože evidujeme a víme, kdo se hlásí s jakýma znalostma a dovednostma. A ještě jsem chtěla něco říct a teď mi to vypadlo. Jo, a pak jsem chtěla říct, že se vám vlastně nemůže stát, že byste byli hodzený do vody, že by vám vlastně někdo zadal nějaký úkol a neměli byste se na koho obrátit. Takže jako vždy v Česku Digital je někdo, kdo vám jako pomůže, dá vám pomocnou ruku, dá vám to pokyny nebo kde to najdete. Buď už ten samotný tým projektový, anebo pak je tady kmenový tým, který je tu právě od toho, aby se nikdo nikde nestratil a nikdo nikde se necítil přes palbu. Takže vždycky najdete tu pomocnou ruku. No a já mám ráda data, takže jsem hledala, jaké další, jako jestli jsou nějaké výzkumy vysloveně na to, jak může být dobrovolničení přínosné. A našla jsem, je to ze studie z roku 2007, kterou udělal Arthur Brooks na Syrakuské univerzitě. A tady ale to nejsou úplně data vysloveně jenom pro expertní dobrovolnictví, ale prostě pro dobrovolnictví obecně. Takže včetně sbírání odpadku a natírání plotu, včetně všech dobrovolnických aktivit. A z toho výzkumu třeba vychází, že 42% oslovených, který dobrovolničí, se označují za velmi šťastné. A u 25% dokonce ty říkají, že mají jako i velmi dobré zdraví. To znamená, že tam, že to expertní nebo obdobrovolnictví samo o sobě, na jednu stranu jsme teda přínosem pro toho někoho na té druhé straně, u nás konkrétně pro tu neziskovou organizaci nebo nějaký projekt, ale současně na tom benefitujeme i my sami, současně je to přínosné i pro nás, pro náš nějaký well-being. Výzkumy říkají, že i pro zdraví. A pak je 100% u toho skill-based volunteeringu pravda to, že se nám posilují, zvyšují nějaké naše vlastní dovednosti a kompetence. Spousta lidí si říkají, že se naučili líp komunikovat, lépe prezentovat. A na Česko Digital je pak ještě skvělé a úžasné, že si vlastně můžete vyzkoušet role, ke kterým byste se v tom svém stávajícím zaměstnání třeba vůbec nedostali. Jo, můžete, jako pokud jste chtěli, tak můžete jako být zkusit moderátorem webináře například. No a je to takové jako divné, a když o tom člověk jako vás přesvědčuje jako z mé vlastní pozice, tak já jsem, byť teda nemůžu chodit na každou přednášku s tuctem samotných dobrovolníků, aby vám sami řekli, co to jim dává a co jim to přineslo, tak tady máme pár vlastně zpětných vazeb od samotných dobrovolníků, kdy Katka říká, že se tady dobře cítí, že cítí tu podporu a že se pokaždé něco nové naučí. Tomášovi to dávalo to, že vlastně mohl přes své znalosti, dovednosti to využít v nějakém projektu. Lucka byla hrdá na svůj tým,
v Jihlomatu, když se jim povedlo ten projekt dotáhnout do konce. Jan říká, že se rád potkává s inspirativními lidmi. Tady máme zpětné vazby od dobrovolnic a dobrovolníků z letošního roku, kteří pracovali právě na těch emergency projektech spojených s válkou na Ukrajinu, kde všichni jako oceňují tu spolupráci, jak to dobře fungovalo v tom rychlém, neskutečně rychlém tempu. Že měli tu možnost zapojit se a být prospěšný. Tak a teď bych nechala ještě promluvit, snad to půjde. Tak nepůjde. Dobře. Tak to je super. Tak. Tady od Radky. Vlastně Radka si v Česku Digital našla první krůček k oboru IT, že si to mohla vyzkoušet. Zuzka říká, že si díky Česku Digital našla spoustu mentorek a mentorů, se kterými může řešit, diskutovat další věci. Petra Krištof právě zmiňované, že si mohla vyzkoušet různé role, ke kterým by se jinak jako ve své práci nedostala. Tomáš, ten měl, ten si považoval to, že měl vlastně tu příležitost pomáhat smysluplně, že pracoval na něčem, co má celospolečenský dopad. Jakub vyzdvihl spolupráci s talentovanými lidmi na přínosných projektech a Petra Frič, že se naučila pokaždé něco nového a že se vlastně spojila v projektu psychologii s digitalizací. Tak, nakonec, co vlastně teďka můžete udělat v tuto chvíli vy sami, pokud se vám myšlenka Česko Digital líbí, tak nás můžete sledovat na sociálních sítích, aby vám neunikla žádná novinka. Můžete odebírat náš YouTube, na které pravidelně přidáváme vzdělávací videa. Nedávno máme, relativně čerstvě máme podcast, to znamená, že nás můžete taky poslouchat. Můžete se přidat přímo k nám do Slacku a sledovat nás, řekněme, úplně zblízka, co se kde v Česku Digital šustne. Každý měsíc můžete odebírat náš pravidelný newsletter Cheese Digital, anebo si můžete na portálu dobrovolníka už najít přímo tu svou příležitost a zapojit se do Česka Digital aktivně. A samozřejmě jako nezisková organizace uvítáme a budeme rádi za každý finanční příspěvek. A už jsme na konci. Já dávám prostor pro dotazy. Pokud byste se chtěli na cokoliv zeptat třeba později, tak můj e-mail martina@česko.digital, nebo pokud byste mi chtěli cokoliv napsat. A ještě tady nechám svítit tyhle ty QR kódy a prosím, ptejte se, pokud vás cokoliv zajímá. Ano? Ano. Takže opakujem otázku, jak řešíme právní otázku tvoření kódu ve stručnosti. Já vás asi zklamu, protože já nejsem vývojář a já v Česko Digital jako vývoj, do vývoje nekoukám, vývoj nerozumím, já jsem markeťačka. Nicméně ráda si na vás klidně pak vezmu kontakt a já to pořeším s... Jo.
Já se zeptám se kolegů ajťáků, kteří tohle to řeší. Já si počím Marti mikrofon. Dobrý. My máme kódy našich produktů, které jsou softwarové, máme na GitHubu a všechny projekty jsou licencované v rámci open source licenství v našich GitHub repozitářích. Můžeš mrknout klidně na Česko Digital Repa a podívat se na ty licence specificky. Děkuju. Děkuji. Hezký den.